Ahoj všichni, vítám vás u nového videa, který tentokrát bude týdenní vlog. Teďka máme docela dost nabitých pár dní. Začínáme se připravovat na vlogmas a adventní kalendář plný soutěží, který opět bude. Začnou nám za chvilku autogramiády a i kvůli Vánocům už začínáme cítit o dost větší nápor na náš e-shop, což byl nakonec i jeden z největších impulzů na to se opravdu rozhodnout a pronajmout si kancelář. Tenhle týden bychom tedy chtěli se co nejvíc přiblížit tomu, abychom se do nového kanclu dokázali už přestěhovat a začít z něj fungovat, hlavně teda co se týče toho e-shopu. Takže já se strašně těším, dneska vám to tam ukážeme, protože chceme dneska tam jít hlavně montovat nábytek a připravovat vlastně nábytek, který jsme koupili v pátek. A já se prostě strašně těším, až to tam bude hotový a až odtamtud začneme pracovat, protože ten prostor je krásný, hrozně se tam dobře cítím. A doufám, že se nám podaří to hnedka nezakrámovat a uchovat prostě tomuto kouzlo. Tak uvidíme. Dobré ráno, Luci. Dobré ráno. Vítej v práci, první den v práci. První den, oficiálně. Teďka jsme se ještě rozhodovali, protože jsme si nebyli stoprocentně jistý, jestli tuhle místnost nebo tuhle místnost využít na sklad anebo na kancelář. A nakonec jsme se teda rozhodli to udělat opačně, než jsme si původně mysleli. Tuhle místnost využijeme na sklad a e-shop a tuhle na kancelář. A myslím si, že na tom záběru je docela jasně vidět, že je to kvůli tomu, že je tady hezčí světlo a je to prostě takový nějak víc inspirativní prostředí a zároveň se nám líbí to, že se tady zašijem a tady se bude dát balit balíčky. Viď? No, nikdo takže přes nás nebude chodit. Ne, nikdo. Budem tam úplně inkognito zašitý. Pozvali jsme se ještě jednoho pomocníka, který za chvilku přijde a pak se teda vrhneme do sestavování. A já se na to docela těším, protože mě to docela baví. Mě taky baví sestavovat ten nábytek, akorát je to jako takový zdlouhavější, nebo když ty věci jsou těžší, jak je to náročnější. Ale jinak mě to fakt baví, že to je taková práce, že prostě jenom něco montuješ a nemusíš moc přemýšlet. A pak se ti to pod rukama vlastně zhmotní a najednou máš nábytek. První věc, co jsme sestavili, bylo tohleta pojízdná polička. A je to docela dobrý, už to máme zakrámovaný všema věcma. Potom stůl jsme teďka dodělali s Nikčou a Patrik, ten už tady skládá regály, jak to jde? Nádherně. Nádherně to jde. Museli jsme si jít koupit pogumovaný kladivo. Takže teď už to jde dobře. Niky, co jdeme teďka skládat? Teďka jdeme skládat Alex a bude to takový pucle. Byla jsem až moc zbrkla a takhle jsem to z toho vyrvala. Tak teď si to budeme muset vždycky takhle na dvakrát. Tak, první krok. První krok, potřeby. Tak, ježiši. Přestávkou na oběd asi tak 7 hodin a máme skládek. A dokonce i kancelář. Tam teda ještě zatím nic moc není. Ještě čekáme na židle a uvidíme, co uděláme s tímhle s tím zbylým prostorem. Já jsem se teďka jenom rychle otočila doma a už zase spěchám. Rozhodla jsem se, že dneska vyzkouším novou jógu. Tak jdu poprvé k nový lektorce, tak jsem zvědavá, jaký to bude. Doufám, že to bude dobrý, ale už jsem dneska teda úplně vyřízená. A těším se, že se po dlouhý době zase protáhnu. Potom mi ukáže další bod. Dál si zkusím do kouboru. Jasně. Teď jo. Tarzan. Takže si vyberte vždycky tu nejtěžší varetu, abyste ji zvládli. Tak, mám v ruce iPhone 11. Oh shit, jedem, pojď Piero. Máš to nějaký žlutý ten schválně? To je ty světla, no. Dobře. Piero 6, tak. Nice. Piero, odkaď jsi? Ze Švýca. Ne, ono. Pomalý plynulý pohyby, jo? Neskákejte tam.
Ale pozor! Ještě to říkám. Pomalu. Žádný machrovinky. Tak yoga byla dneska naprosto skvělá a já už se teďka těším, až se vysprchuju, natáhnu se, najím se a půjdu si lehnout. Krásné ráno, já vás vítám u snídaně. Nemohla bych ráno začít jinak. Teďka v poslední době fakt jím jenom tuhletu snídaně a to jsou špaldový vločky s ovocem. Dneska mám jabka, většinou ještě si dávám meruňky, který máme od dědovýho dědečka a řecký jogurt. Tohle je pistáciový máslo a to je podle mě ze všech másel oříškových asi úplně nejlepší a 99% čokoláda. Tak já se jdu najíst, jdu připravit nový článek na blog a potom tady taky mám plánovač na listopad a potřebuju si tak nějak napsat, co všechno nás tenhle měsíc čeká. Sice už je dneska 5., ale ještě není úplně pozdě, na to si to rád dokupy, abych to měla takhle na očích. Krásné úterý, já jsem teďka stihla ještě ranní jogu a teďka jsem se tady osprchla, namalovala, vyrážím za kamarádkou, která teďka odešla z práce na mateřskou, čeká miminko, tak se s ní chci vidět ještě než se jí to malinký narodí a jdeme spolu na snídani. Tak už je zase docela později. Já vždycky, když pracuju na počítači, tak úplně zapomenu natáčet. Takže jsem si říkala, že bych vám jenom aspoň zrekapitulovala, co jsem teda dneska dělala. My teďka hodně pracujeme už na vánočních soutěžích, protože budeme potřebovat mít ty dárky u sebe včas, abychom je stihli vyfotit, abychom mohli natočit zase video jako každý rok, kde vám všechny představíme. Takže to už teďka finišujeme. A už máme skoro všechno zařízený. Takže si myslím, že se máte fakt hodně na co těšit. My už se na to zase těšíme, že budou každý den soutěže a každý den teda zase i videa. To se taky hodně ptáte, jestli máme v plánu dělat zase vlogmas. Tak zatím to v plánu máme. Takže tak. No a začala jsem psát článek na blog, ten ještě nemám hotovej a teďka už čekám na Nikču. Ta by měla za chvilku přijet a pojedeme spolu na schůzku se zásilkovnou, se kterýma možná ještě domluvíme třeba nějakou slevu na poštovní pro vás nebo něco takového k nám na e-shop. Niky parkuje. Tak čau, no. Po naší schůzce se zásilkovnou, která byla teda mimochodem fakt hrozně fajn, jsme šli ještě na akci od Zalanda a potom k mamce, kde jsme si dali takový meeting ohledně pár vlastně věcí k e-shopu a teďka už jsem přijela domů, poslouchám náš nový podcast, který vyjde zítra. Nám je vlastně stříhá Adele z Elite Bloggers, takže nám poslala už finální verzi, tak si ho ještě poslouchám, tak doufám, že se vám bude líbit. Tentokrát je to o našem vývoji Cup of Style, protože tím, že jsme teďka vlastně si pronajeli tu kancelář, tak jsme si i tak nějak rekapitulovali, co všechno jsme zatím jako zažili a co jsme dělali za různý projekty, takže vám to shrnujeme i v tom podcastu. No a teďka jsem ještě vařila véču, která už je hotová a já jako správná žena čekám na Věra, až přijde z práce, protože má dneska ještě fotbal, takže jsem chtěla, aby se najet nějak, aby mu nebylo úplně blbě, ale nějak furt ne a ne přijít. Tak doufám, že to nebude mít pak studený, no. Nebo my dva to nebudeme mít studený. Budou brambory, potom kuřecí maso, to jsem udělala jenom s takovým rajčatovo-česnekovým kořením. To je vlastně tohle z Delmartu. Tak a potom máme ještě jenom zeleninu a přihodím nám tam rikotu. S Nikčou jsme ještě byli teďka u mamky, pořád řešíme e-shop a sklad a to, že za chvilku se to bude všechno přesouvat do té nový kanceláře, kterou jste viděli včera.
No a teďka jsem doma, já tady potřebuju poklidit, protože tady u dřezu konkrétně hlavně to vypadá jak po výbuchu. A to je jako vždycky, že si uvaříme a potom už se nám to nechce sklízet. Takže na tom teďka budu pracovat, abych to vždycky dělala před spaním a ne až druhý den, ale vždycky se to prostě nepodaří. No a abych teda nemluvila jenom o tom, že furt pracuju na počítači a vy jste nevěděli, co dělám, tak jsem vám chtěla ukázat, že teďka ještě dodělávám ten článek, o kterém už jsem mluvila ráno. To je pár fotek z neděle, mě to teďka začalo bavit psát takovýhle spíš jako deníčkový dní články, tak doufám, že vás to baví. A potom mi došlo, že si ještě potřebuju poslechnout podcast, který jsme natáčeli minulý týden a který vyjde zítra. A ještě jsem slíbila, že k tomu článku, ne, že k tomu podcastu vyjde i článek, takový shrnutí právě toho, jak se vyvíjel ten náš blog a ty naše sociální sítě, protože si myslím, že to je zajímavý se vlastně takhle trošku vrátit do té minulosti a zrekapitulovat si to, protože to bylo často fakt vtipný, ty naše začátky, no. Takže do toho se taky ještě potřebuji pustit dneska a to jsem úplně zapomněla. Dnešek začínáme opět snídaní a tentokrát s Luckou, kterou strašně rádi vidíme. Dali jsme si bagely a Jonášek má banana bread, viď? A to je tak zlatý dítě, jseš úžasný. Ty kouká, viď? Co tam? Joni? Po snídaní s Luckou jsem šla ještě na grid, což je takový cvičení, řekla bych, něco jako Kyla v přímém přenosu, kombinace kardia a silového tréninku. A rozhodně si myslím, že to budu zítra cítit. Já jsem tam byla poprvý a určitě ne teda naposled. Kamarádky mi řekly, že to existuje a jedna kamarádka šla se mnou, tak jsem byla i docela ráda, že jsem tam poprvý nebyla sama. Ale bylo to fakt super. Jmenuje se to grid a jestli třeba ve vašem fitku nebo někde v okolí mám furt vlasy v puse, se to cvičí, tak to určitě vyzkoušejte. No a teďka právě jsem si říkala, že bych vám mohla říct, co jsem tak nějak dělala. Musela jsem si tady u divadla k tomu sednout, protože už jsem nevydržela stát, jak mě bolej ruce. No a nohy teda taky. No a po cvičení jsem šla ještě na oběd do Uga, dala jsem si salát farmářský, to je můj nejoblíbenější tam. A teďka se chystám na workshop balení dárků. A myslím si, že to bude zaměřený na vánoční dárky, ale asi to bude na jakýkoliv dárky prostě. A fakt se těším, protože mám ráda tyhle ty kreativní workshopy, kde se člověk učí dělat něco rukama, něco třeba trošku i výtvarného. Takže na to se těším a doufám, že se dozvím, jak pořádně a hlavně hezky zabalit vánoční dárky. Je tak, že takhle na tu šířku vlastně si ten papír dáte tak, aby vám vycházel s krajem toho dárku. Jo. A pak se zastřihávají přibližně 3 cm na více, takže si odhadnete a stříháte. A tím způsobem nahoru, já to pak nastřihnu, no, zase tady si to dáte přibližně do výšky toho dárku, nebo do 3/4 se říká, a tady zase 3 cm za to. Jo. A tím si nastřihnete tu správnou velikost toho papíru. A to je základ pro jakýkoliv balení, aby se vám tam prostě, aby se vám toho papíru neměli víc. Jakmile ho tam pak máte víc, tak se vám to tam hněte a nejde to. Když si ho takhle správně nastřihnete, tak už to potom jde úplně hladce. Tady si to potom zahybáte, abyste to měli hezky horní hranu a uděláte si takový ty trouhelníčky tady na kraji. Jo, trouhelníčky. A zase tady ta hrana se jako založí. Hezky. Já pod naší dnešní ranní snídaní měla ještě schůzku s naší účetní a potom jsem dělala nějakou práci doma a chtěla jsem jít s Luckou na ten workshop balení balíčku, ale nevyšlo mi to, protože se mi udělalo docela dost zle z mých jako holčičích problémů a fakt mám vždycky jeden den, kdy, když můžu, tak
toho využiju a nejdu prostě pak už nikam, protože mě strašně bolí břicho. Takže to jsem měla zrovna dneska, teďka už je to dál lepší, jsem se z toho trochu vyležela, dala jsem si fočko a docela to přešlo. No a teďka teda ještě tady doháním nějaký resty, nějaký maily a právě nějaký účetní věci. Tak já jsem akorát dorazila domů a musím říct, že dneska už jsem teda ráda, že jsem doma. My jsme ještě měli jít na jednu akci, ale protože Nikče nebylo úplně nejlíp, tak jsme to nakonec zrušili. A to ono je teďka teprve 6, jo, a zase tolik jsem toho neměla, ale jestli je to tím cvičením nebo čím, nevím, už se těším, že si jenom udělám něco k jídlu. A čeká mě ještě docela hodně práce na počítači, že se mi tam nakupili nějaký maily. Tak to je můj program na co je dneska za den, středa, středeční večer. Tak hotovo, dneska mám teda kuřecí maso s kukuřicí a s batátama a až teď, když jsem si to nandavala, tak mi došlo, že to je vlastně skoro to stejný, co jsem měla k obědu, akorát jsem vyměnila brambory a salát za batáty. No, tak to jsem přesně celá já. Furt bych mohla jíst to samý. Jdu si na chvilku natáhnout nohy, sním si to na gauči a pustím si k tomu zprávy, ať se taky něco dozvím, co se děje ve světě. Krásné ráno, dneska už máme čtvrtek, já jsem byla na józe a teďka se jdu nasnídat, je to zase taková moje klasika, myslím si, že už jsem vám to tenhle týden ukazovala, špaldový vločky, ovoce, jogurt, oříškový máslo a čokoláda. Jdu se teda najíst a potom za chvilku přijde ještě mamka, protože potřebuju pomoct vyfotit nějaký fotky ohledně naší spolupráce s eFroše, už mám doma adventní kalendář, tak ten vám za chvilku taky ukážu. Já už tady zase odpočívám na gauči, já jsem vám chtěla udělat časozběr toho, jak fotíme ten adventní kalendář, ale úplně jsem na to zapomněla, pak jsme šli ještě fotit mamku na jednu její spolupráci, takže to už máme teďka taky hotový, no a já musím říct, že jsem zase unavená už a to je teprve poledne a bolí mě úplně veškerý svaly z toho včerejšího cvičení, já jsem si myslela, že by mi ta ranní yoga mohla trochu pomoct, ale byla to spíš power yoga, takže to mi možná ještě spíš přidalo. Ale chci si teďka nějak víc zvyknout zase na pravidelný režim cvičení a jídelníčku a dodržovat pitný režim. A hlavně bych se chtěla začít otužovat kvůli té mojí imunitě, protože mám fakt úplně šílenou imunitu a pořád jsem teďka byla nemocná. Tak jsem si říkala, že bych mohla zkusit to. Takže jestli třeba máte někdo zkušenost s otužováním, tak mi dejte vědět dolů do komentářů, jak to děláte, nebo jak na to, jestli je prostě ideálně teda ve sprše, jestli je na to dobrý si prostě jenom na sebe pustit studenou vodu, anebo jestli jsou nějaký jako jiný metody, které jsou třeba lepší nebo zdravější nebo tak. Tak budu moc ráda. Taky bych chtěla začít chodit do sauny, protože si myslím, že právě ta imunita je hodně daná i tím, že mě je pořád zima. Já jsem prostě doma ve svetru a chodím pořád právě nabalená, takže pak jakmile vyjdu někam ven a třeba trochu ofouknu nebo začne být zima, tak jsem nemocná. No. Takže to bych chtěla teďka zkusit nějak se víc jako prokrvovat ten svůj organismus, to tělo, abych si zlepšila tu imunitu. Tak, ale o tom jsem vůbec nechtěla mluvit, ani teďka už nevím, jak jsem se k tomu dostala. Chtěla jsem vám ukázat ten adventní kalendář. Protože ten je teda zase úplně nádherný. Je takhle zabalený v takovým ještě kartonovém obalu. A teďka to otevřu a všechno na mě vypadne určitě. Dobrý. A vypadá teda vevnitř takhle. Já to tam zkusím zastrčit. A podle mě je fakt úplně nejnádhernější, co kdy byl. Mně se hrozně líbí, jak jsou ty krabičky takhle daný ještě do toho obalu. Že to v tom takhle drží. A mají fakt hrozně hezký design, hrozně hezký barvy. Vám to zase budeme určitě ukazovat ve Vlogmas, takže na to se můžete těšit, jestli jsem to ještě neříkala. K obědu jsem si ohřála ještě zbytky od večeře, což je teda krutí maso na cibulce s batátama a s kukuřicí. Jdu se najíst a potom si potřebuju rychle zabalit. Dneska večer jedeme s Nikčou do Bratislavy, protože zítra tam máme autogramiádu a ještě předtím, než odjedeme, tak chceme stihnout nahrát podcast.
podcast, tak já doufám, že to všechno dobře stihneme, ať to máme připravený na příští týden a nemusíme se s tím potom už stresovat. Tak na podcast už bohužel dneska čas nezbyde, ale nevadí, já jsem aspoň stihla dojít na poštu, kde na mě čekala tato knížka, nová knížka od Ládi Zibury, Prázdniny v Evropě. Takže na tu se hrozně těším, nějaká moucha tady lítá. Stihla jsem si zabalit, takže tady už mám připravený kufr a za chvilku teda půjdeme rovnou na, jsem chtěla říct, na letiště, na nádraží a pojedeme do Bratislavy. A jsme v Bratislavě, my jsme teda po cestě úplně nic nenatáčeli, protože jsme tam nechtěli trapčit s foťákem. Přeniky, co se nám podařilo? Podařilo se nám zabukovat nebo koupit si jízdenky na pátek, místo na čtvrtek, takže jsme přišli a naše místa byly obsazený, tak nejdřív jsme dělali jakože, co tam ty lidi sedějí na těch našich místech. A pak jsme si museli koupit teda jízdenky na místě a hledat po vlaku volné místo, takže jsme procházeli celým vlakem a pak jsme našli místo u dvou pánů a už jsme teda nechtěli je úplně tam rušit tím, že bychom je natáčeli do vlogu. No. Ale no, dobře to dopadlo. Dobře to dopadlo, bylo tam pro nás místo. Bylo. A teďka už jdeme do hotelu se ubytovat. Nikča bude stříhat ještě dneska, viď? Jo. Já možná nějaký článek nebo něco a budeme si lehnout. Ať jsme ready na zítra. Zatím pokaždý, když jsme spali v Bratislavě, tak jsme spali v tomhletom loft hotelu. A tady mají tak hezký ty světýlka. To je úplně super. Tady je to vždycky jak o Vánoce. Viď? Možná už mají i vánoční stromek. Ne, ještě ne. Až na konci. Tady na hradě. Třeba to bude s výhledem nějakým. Oni mají všichni ten stejný obrázek na dveřích. Tak nic. Děkuji, room tour. Krásná koupelna. Budeš spát na samotce. Co nejvíc u okna. To je přesně podle mýho gusta. Až na to, že spát takhle se zrcadlem, to bych se možná sama sebe lekla v noci. Tak můžeš těm. Jo, tak jo. A podívejte se, jo, jak máme hodnou maminku. Z tak opravdového jídlu vedla až do Bratislavy. Přesně. Mamku hrozně baví jídlo, což jste si asi všimli a věděla, že dneska přijedeme pozdě. Tak nám udělala svačinku. A my jsme teda si ji nechali až na hotel. Takže chleba se šunkou a se sýrem. Ale se spoustou šunky. Hodně bílkovin. Je to takový hodně poctivý. Dvě mandarinky. Tady papriky, mrkve. A ještě, o to se poperem. To si můžeš dát. To je jogurt. S kávou. S kávovou příchutí. To nemůže jíst. A s proteinovou granolou. Ale ta byla dobrá. No. Tak to se popereme nakonec. Dobré ráno, Lucí. Dobré ráno, Miki. Co si dáš k snídani? Myslím, že už máš docela hlad, hrozně ti kručela v břiše. Úplně taky to, jak vám kručí na hlas. Jo, úplně. No, dám si vajíčka, určitě. Nějaký pečivo. Mm-hmm. Nějakou zeleninu. Vedle sebe máš šampáně a pivo. Tak to působí tak trochu zvláštní. Který z toho? Fazolky. Fazolky tady mají taky podle mě. Už to máme vyzkoušený. No. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Pořádná nálož. Tady je stánek Slovartu, našeho nakladatelství. Mají to tady krásný, spousta knížek a lidí, takže ideální. Jsou krásný diáře. Už mizí. Dobrý, děkuju. Tak, Luzka si tady otevřela stánek s našima diářema. Koupte si diář. Za kolik, za kolik? Dneska 9,99. Pokud si koupíte i hned,
dostanete k tomu i malý diář za 8,30. O, to je výhodná nabídka. Dobrá, tak já se jdu vedle tebe posadit a jdeme podpisovat. Kapusté, milujeme vás, jste super, dajte like a odběr, oplatí se to. Děkujeme, holky. Děkujeme za krásnou autogramiádu, všichni, co jste přišli, jste byli úplně super a my se ještě těšíme na autogramiády v Praze, v Brně a v Ostravě, takže pokud budete v okolí, budete mít čas, tak rozhodně přijďte. Můžete si nechat podepsat diář, na místě si ho koupit, anebo se klidně jenom přijít pozdravit, popovídat si, vyfotit se a tak. Tak se mějte krásně. To už je pro dnešek všechno a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj. Ahoj.